Mezi oběma jezdci, protože startují ve stejné kategorii E1, to znamená těch vozidel, motorů do 13 kubických centimetrů ve stejné třídě. No a další auto, které už máme pod startovní rampou, je Opel Ascona A, dvojice Karel Jirátko a Ivo Valach. Tyhle kluci mají hodně náročný program, protože jenom Karel Jirátko je jednak aktivním jezdcem. Thank you.
130L, omlouvám se, posádky Karo Hoščí, Vizetek. Můžeme říkat i 130L lomeno A, jak se to občas píše. Karel Horčík s Jirkou Zetkem si dojíždějí pravda pro tu bramborovou medaili, ale medaili pro ně máme hezčí než bramborovou, protože byli čtvrtí ve třídě E1.